Ahoj, já jsem Kuba a garantuju vám, že ať už ve své kapse nosíte jakýkoliv chytrý telefon, tak rozhodně není tak zajímavý a tak netradiční jako tenhle Asus ROG Phone 7 ve verzi Ultimate. Tahle našlapaná herní mašina má krom extravagantního designu a v současnosti nejvyššího výkonu mezi všemi telefony na světě taky, ano, externí větrák. Jak už jsem zmiňoval v úvodu, tenhle telefon je zkrátka stran výkonu opravdu absolutní král v porovnání s čímkoliv jiným, co je dneska na trhu. Prakticky všechny parametry jsou vyboostovány doslova na maximum. Schválně si je pojďme na začátek jen tak rychle představit. Procesor Snapdragon 8 druhé generace a 16 GB RAM dělá z tohle telefonu ten úplně nejvýkonnější mobil současnosti. K tomu přičtěte půl terabajtu interního mega rychlého úložiště, všechno to pohání rovnou dvě baterky s celkovým objemem 6000 mAh a ultrarychlým 65W nabíjením rovnou přes dva USB-C porty a nesmíme samozřejmě zapomenout ani na 6,8 palcový displej s rozlišením 2448 x 1080 pixelů, maximální svítivostí 1200 nitů a a teď se podržte, 165 Hz obnovovací frekvencí. Ke všem těmhle věcem se ještě dostanu podrobněji, ale sakra, tady fakt neudělali vývojáři jediný kompromis a jednoduše do tohohle telefonu nastrkali ty nejlepší a nejvýkonnější součásti, které v dnešní době existují. Neskutečné. Tohle je prostě ultimátní herní telefon, na kterém dokážete vymáčknout i z těch nejnáročnějších her opravdové maximum. A celá tahle mašina je postavená tak, aby jak hardwareově, tak i softwareově zvládla přinést ten co možná nejrychlejší a nejplynulejší zážitek z hraní, jaký si jenom dovedete představit. A i v případě, že na něm zrovna nehrajete, tak tohle všechno fakt oceníte, protože s tak obrovským výkonem samozřejmě přichází i špičkový zážitek z obyčejného každodenního používání telefonu. Tady prostě všechno startuje okamžitě, vše je naprosto plynulé a ať už s tohle bestii budete dělat cokoliv, tak ona s tím bude naprosto v pohodě a ani se nespotí. Ještě aby ne, když má vlastní externí chlazení, ke kterému se ale dostanu až za chvíli. To, že je tohle herní telefon, poznáte i hned na první pohled. Extravagantními a designově netradičními prvky se tady rozhodně nešetřilo. Celá záda a ROG Phone 7 jsou pokryta matně skleněným povrchem ve dvou různých provedeních, které každé odráží světlo trochu jinak a vytváří tenhle výrazný diagonální předěl. Diagonální motiv se celkově na vzhledu telefonu opakuje často a já sám za sebe musím říct, že se mi tenhle krasavec fakt moc líbí. Mám rád výstřední vzhled, taky se mi moc líbí kontrastní kombinace bílé a černé, ale na druhou stranu naprosto chápu, pokud se zrovna tohle někomu nelíbí. Na zadní straně najdete hromadu nejrůznějších nápisů, log, čár a podobně. Je tady velké logo ROG, Republic of Gamers, číslo 07, na bloku kamer 8K Ultra HD. Prostě tenhle telefon křičí na první pohled do světa, že je ve spoustě ohledů výjimečný a speciální. Celý mobil je poměrně masivní, trochu tlustší než všechny ty iPhony a Samsungy, které tak dobře znáte, ale určitě to není nic hrozného nebo nějak nevzhledného, to ne. Navíc je design naplno přizpůsobený používání na šířku a to do takových detailů, jako je celková vyváženost. Na levé straně telefonu najdete primární superrychlé USB-C pro napájení a taky připojení k externím zařízením a dále taky modře akcentovaný slot až na dvě SIM karty. Ze spodu je pak druhé USB-C, které umí to stejné jako to napravo, ale přenosová rychlost je tady o něco menší. Jak už jsem říkal, tak tenhle telefon se dá nabíjet až 65W rychlostí. A možná vás napadá, jestli to jde ještě rychleji, když připojím dvě nabíječky najednou do obou slotů. No a odpověď je, že nejde. Zkrátka 65W teče dovnitř bez ohledu na to, který slot nebo třeba oba najednou zrovna použijete. Díky tomu nabijete telefon z nuly na 100 za CCA 45 minut, což je fakt super, ale na druhou stranu je potřeba zmínit, že tahle mašina nepodporuje bezdrátové nabíjení. Plně nabitý telefon zvládne i při maximální obnovovací frekvenci displeje v klidu poskytnout kolem 7 hodin aktivního používání, což v překladu znamená bezproblémová výdrž po celý den. Když se ale ještě vrátím k designu, tak na spodní straně najdete, a to už je dneska taky vzácnost, sluchátkový jack. Prostě když hrajete, máte špičkovou grafiku, tak chcete mít taky možnost mít 100% zvuk a díky tomuhle portu ho máte zajištěný. Na pravé straně telefonu se pak nachází kolébka na ovládání hlasitosti, opět barevně zvýrazněný power button a taky dvě tlaková tlačítka, které můžete používat při hraní vašimi ukazováčky s možností si na ně namapovat cokoliv, co vám daná hra umožní. Jo a ještě jsem zapomněl zmínit jeden zásadní designový prvek, který pravděpodobně na vašem telefonu nenajdete a to je RGB display na zadní straně. Na ten si můžete nastavit některý z doslova bambilionu předdefinovaných vzhledů a animací, a to pro různé stavy telefonů, jako je například při připojení nabíjení, externího příslušenství, zapnutí speciálního herního režimu X, příchozího hovoru, anebo jen obyčejného používání telefonu. Je tam toho fakt hodně a každý hráč si tady najde takový vzhled, který bude přesně odpovídat jeho představám. Už jenom kvůli tomuhle zadnímu displeji a celkovému vzhledu telefonu mi přijde úplně nepředstavitelné dát tenhle mobil do nějakého obalu nebo krytu. Protože prostě tuhle designovku chcete zkrátka všem dát na odiv a ukázat. Zmiňoval jsem zadní displej, ale vás jako uživatelé bude rozhodně ještě mnohem více zajímat ten přední hlavní displej. Jeho parametry jsem už tady zmiňoval, tak se nebudu opakovat, ale z osobní zkušenosti vám musím říct, že používat tenhle telefon je fakticky naprostá paráda. Obrazovka je jedním slovem krásná a stejně jako u ostatních částí dosahuje těch nejvyšších kvalit, které jsou dneska technologicky možné. V displeji se mimo jiné skrývá taky perfektně a hlavně rychle fungující čtečka otisků prstů, díky které odemknete váš telefon ve zlomku vteřiny. Co je ale na obrazovce opravdu to nejlepší, je ta obnovovací frekvence 165 snímků za vteřinu, která fakt způsobuje opravdu jedinečně plynulý zážitek a to stačí jenom scrollovat na webu nebo přepínat aplikace. Hlavním motivem tohohle telefonu je rychlost a právě display k němu přispívá opravdu velkou měrou. Jedinou součástí telefonu, která za mě není úplně nejvíc nejlepší na světě top strop, jsou poťáky. Rozhodně tady neříkám, že jsou špatné, to ani omylem. Fotí velmi solidně, ale v porovnání s právě už zmiňovanými vlajkovými loděmi od Apple, Samsungu nebo třeba Huawei jsou zkrátka o kapku horší. Se zhoršujícími se světelnými podmínkami jde kvalita fotek a videí dolů a co mi teda osobně opravdu vadí je absence telefoto objektivu. takže na nějaké zoomování tady rovnou zapomeňte. Najdete tady jeden klasický 1x objektiv, jeden široký 0,6x a taky za mě úplně zbytečný makroobjektiv. Sami zhodnoťte, jak se vám pořízené fotky líbí a pro porovnání přihazuji i pár selfieček z přední kamery. Než se ale vrhnu na tu část gůli, které je většina z vás tady a to je tenhle přídavný větrák, tak bych moc chtěl poděkovat e-shopu Xevostor za dlouhodobou podporu mého kanálu a vůbec mojí tvorby. Na XevoStoru najdete veškerou elektroniku, včetně chytrých telefonů za parádní ceny, určitě stojí za to na něj kouknout, odkaz vám hážu do popisku pod videem. Prvkem, který jednoznačně tenhle telefon odděluje od veškeré konkurence a který upoutá na první pohled vaši pozornost, je bez zesporu tenhle přídavný větrák, který Asus nazývá AeroActive Cooler. Ten se dá velmi jednoduše nacvaknout na váš telefon a nabízí hned několik funkcí, které z téhle výkonem našlapané bestie udělá ještě větší výkonem našlapanou megabesty. Jak asi tušíte, tak tenhle přídavný modul primárně slouží k chlazení telefonu. Okamžitě, jak jej připojíte, tak se rozjede pořádně výkonný větrák, který můžete sami cítit na vlastní kůži a začne aktivně chladit vnitřní součásti smartphonu. A když říkám vnitřní, tak to tak skutečně je, protože telefon po připojení chladiče sám elektronicky otevře průduch na zadní straně a díky tomu se ledový vzduch dostane až k procesoru a základní desce, která je příznačně umístěna u uprostřed zařízení. Jakmile cooler od telefonu oddělíte, tak se průduch zase sám zavře a vy se samozřejmě dovnitř nedostanete. Teda bez použití kladiva a šrobováku určitě ne. I navzdory tomuhle mechanickému otevírání si telefon zachovává vodotěsnost certifikovanou na IP54, což je vlastně dost neuvěřitelné. Jenomže Aeroactive Cooler není jenom chladič, funguje totiž taky jako subwoofer k jakékoliv muzice, která se z vašeho telefonu ozývá. Samotné repráky ROG Phone 7 jsou opravdu hodně hlasité a výrazné, ale s připojeným coolerem dostanou ještě navíc parádní dávku basů a světe div se, fakt to funguje hodně dobře. A aby toho nebylo málo, tak na chladiči jsou další čtyři programovatelná tlačítka, která z vašeho telefonu udělají opravdu ultimátní herní ovladač. Jo a zmiňoval jsem ještě RGB posvětlení, to už je v tomhle případě samozřejmost. Zkrátka dobře, jestli si nějaké zařízení skutečně zaslouží označení ultimátní, tak je to tenhle telefon a to včetně balení, ve kterém ho dostanete. Hráčskému designu je tady přizpůsobeno úplně všechno od samotné krabičky, kde najdete kompletní nabíječku, což už se dneska taky nevidí, anebo naprosto zbytečnou podložku, na které můžete projít základním nastavením telefonu, až po špendlík na vytažení SIM karty v designu ROG. Prostě s tímhle vším si dal někdo opravdu hodně práce, aby vše do posledního detailu vypadalo naprosto přestřeleně a šíleně. Pokud vás zrovna tenhle styl bere, tak tady to je fakt splněným snem všech hráčů, kteří mají na pořízení tohle všeho v kapse zbytečných 35 tisíc. Já můžu upřímně říct, že jsem byl z Asus a ROG Phone 7 Ultimate fakt nadšený, ale to už jste asi poznali, že jo? Mrkněte taky na moji recenzi Asus Zenfone 9, který se stal totálním překvapením roku 2022 a za mě se jedná o jeden z nejzajímavějších telefonů, který jsem měl v poslední době v ruce. Díky moc za to, že jste dokoukali až sem, odběr a like pro mě znamená opravdu hodně díky moc za ně. My se určitě vidíme u některého dalšího mého videa a do té doby se jako vždycky mějte báječně.